Můžeš, dobrý. Jo? Jo. Tak, a tady jste se jednoduše dostali dovnitř, tak daleko hůř jednoduše se dostanete ven. Chceš pomoct? Ne? Graham, hurá. Hej kámo, tohle video nám vydělám, mají. Naštěstí díky svým přítelkyni, která mě psychicky úplně zlikvidovala. Jo, dostala úplně na největší dno. Jo, že ani odrazit se z toho dna nejde. Jo, jsem tak hubený. Jo, že si myslím, že teď komu to bylo dostat se ven, tohle budem, tak. Jo. Tak. Před půl rokem by bylo tohle pro mě problém. Už sedím v víku a pak jdem. Tak, a nahoru. A to nejsem světský, jo, mezi náma. A tak jsme stále srájeli. Tam tarada. Jsem Bůh! Zajdem kova. Tak pojď dolů. Vyzkouší novýho iPhonea. To tamhle zastupka, to je šátek? Ne, Jsi šátek, jsi špinďa. Jsi špinďa. Čau pinďa. Hele, teď udělám odraz, tak karakteristický úplně. Nečumaj dál.